Nazdar lidi, zdraví vás Koubas u dalšího dílu Single Player Let's Play. A ze začátku začneme takovou špatnou zprávou. Já jsem natáčel video a po chvíli jsem zjistil, no na konci dílu jsem zjistil, že mi nenahrával Frams, tak v minulém díle jste mohli vidět, i když jste neviděli, že jsem tady vytvořil alchymy místnost, šel jsem si pro briky. Ve který jsem neměl. Jsem teď to postavil teda, nic moc. Taky jsem šel na pár glowstoneů, co jste taky nemohli vidět. A nějak jsem se tady vytvořil. A taky jsem, no to jsem v offscreenu dělal, že se vrhneme do netheru. To vám ukážu, co jsem dělal. To jsem nenahrával. Bych nespadl úplně. Tak a v netheru si ukážeme, co jsem udělal. Mám se dívat takhle nahoru, nevím proč, protože se mi chce a můžete si všimnout, že jsem tady udělal takovouhle zeď, takovou místnost a udělal jsem tady i místo pro netherwardy. Takovou krásnou farmičku menší, ne, ten glowstone, hromada glowstoneů jsem udělal, natěžil. A já jsem udělal tady ještě taky dveře naven a dovnitř, protože kdybych utíkal tady před pygmenama, tak tady takhle zmáčku žudlík, tak a oni jsou v pačicích, jo, což je určitě dobré. A taky se můžeme jít teda podívat ještě sem, tady jsem vytvořil takovou krásnou chodbičku. Chtěl jsem říct a řekl jsem chodbu a vykopal jsem tady hromadu netherbriků, takže tady takhle cesta úplně taková lítací. A já jsem to ukončil teda, no ještě tady jsem to něco vzal a to je asi všechno. A teďka půjdeme do netheru zase a půjdeme si pro odplatu od těch, odplata od těch, jak se jmenujou, ti, co lítaj, Blaze, pro Blaze, takže půjdem po nich, ale nejdřív půjdem nahoru do mý alchymy místnosti, ve kterým si uděláme lichtvar na regenerování, že se nám každý 2,4 sekundy budou dávat dvě srdíčka, myslím. A jo, kam jdu. A to potřebujeme ty netherwardy a slzu od casta plus headstone nějakej. Tak si pro mě uděláme tyhle ty lahvičky, tak toto budeme potřebovat, toto a toto, tak lahvičky, glass bottle, do kterých se náme vodu, ještě jednu, tak. Pak to hodíme do tohohle smeltiče, tam hodíme netherwardy a začne se nám to dělat. A co bych vám řekl, no, dosáhli jsme 100 odběratelů, teďka už máme, myslím, 113, 112, nevím. A já jsem za to strašně šťastný, určitě očekávejte video, ty ve 100 lidí, to už je jak pětina školy, je naše. Naše škola má 500 lidí, tak to je pětina naší školy. Tady, když si to představím, tak to je mazec, si představuju 100 korun, jakože stovku v korunách, tak je to moc. Tady už to je hotový, takže máme tady avgvardní potion, což nemá žádný efekt. A hodíme do toho teda ghastovou sluzu. Co se zase začne dělat. Jo, a teda očekávajte video a budou nějaké změny ohledně natáčení a tak dále. No samozřejmě nikol změna není, furt má rozbitý kompl. Chudák ani nemůže hrát, vlastně může, jedině na sekři nebo počítači. No tak tady máme teda už regeneration
lávičku prostě pro regeneraci a teď ji zvýšíme pomocí headstoneu. Každý to má něco jinak, třeba na útok potřebujete glowstone, na ubírání potřebujete glowstone. Vlastně všechno glowstoneový kromě tady toho, to potřebuje headstone. A už se dám to udělám, má to 45 sekund a myslím, že to dává po jednom srdíčku a teďka to bude 2 minuty, tudíž je to suprové. Já si to hodím a půjdu si pro věci. Taky bych to ještě mohl udělat, aby se to dalo házet, ale to je celkem na nic, protože jsem tady sám, tak to jenom jednoduše hodím do sebe, neboli vypiju. A samozřejmě si vezmu luk, jo. Já mám enchantovaný luk Power 5, ve kterém jsem se taky minulým díle enchantoval a to se taky nenatáčelo, myslím. Tak jsem měl 50. level a enchantoval jsem si luk, takže Power 5 z 50. Což je celkem průměrný. Chtěl bych sice víc, ale já bych chtěl věcí. Vezmu si 64 šípů, sebka se hodím Diamond Crump, Unbreaking 2. A ještě zapik, když si mám tak vzít se srandy. Tady ho mám, ne, tady. Ne, jak to? Tak se ho nevezmu, no. Až mu na to. Tak nemám zapik, to nevadí. A ještě nějaký to brnko, tyhle tam mám. Tentokrát musím myslet na všechno, ještě na jídlo. Ach jo, tyve. Ještě se nesel za dolů, bez další zdržování. Chleba. Tak je možná moc. Nám bude stačit, takže jo, takhle. A co by si mohl vzít? Torče, to si mi nechci brát. Nějaký pevný bloky vezmem. Pro jistotu. Jistotu nikdy nemáte a... Že by všechno? Snad jo, no. Hodím se jen teda, no. A já si to asi hodím takhle, zatím. Protože bych to nevypotřeboval jen tak zbytečně. A... Ups, nahoru. Tak. A hurá do nédru. Ach, já jsem se nepodíval, kde jsem zase začal natáčet, to by zase. Moc krátký nebo moc dlouhý díl. No. Vy však už u mě to znáte, takže... Tak. A připravte se zase na další failení. Protože tohle to bude zábava. Protože v minulých dílech, kdo se na mě koukal, tak mi to úplně totálně šlo. Stačilo mi tam 5 minut a už jsem byl mrtvej, pak znova a znova. A jsem teda musel se sám sebrat věci v offscreenu, jakože za kamerou. A to jsem ještě, myslím, jednou umřel, takže byste to na to nedívali. A trošku to bylo zkrácený, což nevadí. No a teda půjdeme... Tvě kam já... Ach jo... Já si chci vydat do toho... Do té pevnosti. Jeden vášnivý fanoušek mě napsal, že tu není stronghold, ale pevnost. Ale... Asi není moc dobrý angličtinář, protože když si to přeložíte, tak je to angličtiny stronghold, znamená pevnost. Což já mu nemám za zlý, já taky nevěděl, jak tomu říkat, a fakt stronghold je teda, kam se chodí zabít draka, ten portál, že jo. To je stronghold a tomu to budu říkat teda pevnost, jdeme tomu. Tak, teda tomu budu říkat pevnost, no jsem v pevnosti. Jsem v nedru, v pevnosti, jsem v Minecraftu, no vlastně jsem teoreticky doma. A točím video. Tak a teda... Tak a no, já furt říkám a... No doufám, že to vyznělo dobře. A půjdeme teda... Pro vuplat, odplatu těch... Těch, jak se tomu nadává, těm lítajícím blbým potvorám. Jak se tomu říká? Blaze. Jo, Blaze je to. Blaze, samozřejmě. Já to vím. A
No, tak já tady asi ne, ale budu proskoumávat dál, no vidíme, spavneš se? Já jsem aspoň jeden boj, co? No, dělá se na co, na čem to máme, a hledři na peaceful. Hodíme to okamžitě na normál, ale se začnu spavnovat. No, už teď mu nahlastat, je. Každodenní káva, každodenní čaj, každodenní rutina. Cast, to by... Minecraft bez castu, to je jako... Život bez rakoviny. To by bylo tak skvělý. Mě fakt Minecraftu gásti vadí, i když jako z nich podají teďka tady ty slzy, nebo ze kterých se dělají tady ty botle. Ale fakt mě vadí gásti, to je zvuk, aspoň ten zvuk kdyby dali jiný, prostě. Nebo něco takovýho. Neumím imitovat. Už ani nebudu radši. Je, doufám, že teďka někdo zhodí. Ne, dobrý. Krásný, krásný výstup tady je. Akorát do prčic a už se rodí. Pojďte. No, come on. A pojď. Jde si zadu? Ne, ne. Tady jsem. Ne, nepodíváš se na mě? Tak ne, no. Já tam se střelím toho. Jo. Se střelím toho pigmena. Tyhle, já úplně teďka názvy úplně nevím, ty bude. Jsem nějaký z formy. Ono když jsem ve formě, tak to moc taky nevypadá dobře, ale dneska si vůbec nepamatuju už nějaký názvy, což jako mě se většinou nestává. No, Nikole, teďka nic nepíš do komentu, jestli se na to budeš dívat. No, pojď sem. Kuk. No, slej dolů, srabe. No, vedle. No, jsi mrtvej. Spadl do tebe Bejzrod a jo, ne, dobrý. Se zabijí na dvakrát, jo. Já myslím, že se zabíjíš na víckrát, jo, tady je Bejzrod. Ach jo. Bejzrod. Ach jo, já nevím, já budu asi musíte, jo, nějak rozcvičovat. Už, kšt. Pílo. Ne, šíp, pílo. Ty ve. Já jsem malé spadl dolů. No, a jo, tyhle si nezhoříš. Svinio. Co ta helma, to se hodí. Já si budu postupovat příště trošku opatrněji. Já, dolů teda samozřejmě nahoru. No, i když tady ten oheň, ta láva. Jo, no, pojď sem. To jsou takový super borci, že umí plavat v láve, bych chtěl taky umět. My bychom vůbec neměli problém potom. Mám lávový jezírko, že jo, tady prostě cestovat jen tak, že jo. Jak na lodi prostě. Tak, vydáme si trošku dál. Hlouběji do netheru. Štěstí, že mám ten wine pond. Neboli bot. Nebo tečku, nebo co to je. Vypadá to jako kosoštverec. Je to kosoštverec, dobře. Ach jo, ten si něco milu. Ach jo, já prostě, to je můj talent, že budu mlít o něčem, co prostě... O něčem hle, no. Tak, teda... Půjdeme... Do prčíc. No. A jinak teda bych vám řekl, že já jsem založil Skype, jakože ne osobní, ale takový skupinový z Minecraftu, normálně napíšete Minecraft a můžete se nás přidat, když budeme online, většinou jsem tam jenom já. A můžete zavolat Minecraft, opakuju, na Skou vlastně jako, je to jasný, e-mail je taky minecraft.cz. Zavináč gmail.cz, ježiš, mailu zase nesmysly. Tak, teda takhle, jestli se máte tady přidat, mluvit s náma, nebo něco s náma dělat, no, jako něco dobrýho, popovídat si, popsat si, zafacebookovat si, tak máme Facebook, jestli chcete volat, slyšet můj hlas, můj sexy hlásek, nebo Nikolův, jestli tam někdy je, tak stačí nás přidat,
Do pr... Ty... Půlka HPčka, chtěl jsem říct tam jak ház, tak se nás stačí přidat do Facebooku, což je taky Minesezerav, na Skype, což je taky Minesezerav, stránku Minesezerav ještě nemáme, zase tak rychle nemůžeme být, když máme jenom zatím tu stovku, no jenom zatím, no, já tak uvažuji, že možná v těch 150 a bude asi konec, protože asi víc lidí teda tady nebude. Já chci by letěl na pevnině, jo, na pevnině. Jo, mrtvej. Power 5, jasný. No a jo, další seza. Co se hodí, no asi hodím, vypiju ten Rege Ration. Regeneracu, no. Degeneracu, jestli chcete takhle. Abych neumíral, nebo neumíral, abych mě nešly ty HPčka tak rapidně dolů, protože teďka tady budeme killovat pigmeny neboli prasečí zombie. No ještě tady mám nějaký, si pro ně zajdem, nebo oni si zajdou pro nás. A co další jdete? Jo, samozřejmě. Musí jít, jenom uslyší, že jeden jejich kamoš umřel, tak musí hnedka všichni. To je ve zvyku samozřejmě. Žádnej, co ty, půjdeš? Jo, půjdeš. Ty půjdeš, kámo. Půjdeš na jatka. No ale abychom se zase nestratili, protože já se znám, no. Samozřejmě se nemůžu ztratit, že bych mám vajpon, ale cestu zpátky, tak jako kopat se mě nechce, mám jenom jeden diamantový krumpáč. Je, počkej, mě spadla celá cihlička, jo, hustý. Takže padá jenom ty nuggety a věci, ale že cihlička a i. Tak zlato je celkem k ničemu, že jo, a počkej, jo, tady seš. K ničemu, protože já si z toho věci dělat nebudu, maximálně tak koleje, ale to zatím neuvažu, ale nějakou tu horskou dráhu uděláme. Teda nevím, svezet. Než svázet. Nebo jak k tomu říct? Můžeme asi vozit. A mě už došli. Došel meč. To by se teďka možná hodilo, kdyby jeden někdo z nich umřel a hodil mě meč. Wow! Takhle budu střílet, je to. Pryč. Nechci asi umřít, že jo. Ale že jde hlady tak rychle dolů. Lidi, já se moc omlouvám, ale volala mě babička na pevnou a starala se o to, jestli jsem se učil a jestli co jsem dostal ve škole. Takže se omlouvám za tento střih. A slyším tady Ghasta, který mě docela solidně vadí. Takže jdu po něm a teda už natáčíme kolem 19 minut, myslím. A jinak teda, jak můžete vidět, dobelhali jsme se k zpátky tady zase k další pevnosti, takhle. Jakože jsem to takhle obešli. Jakože, no, tady k další té části a vidím další tyhle ty nedervardy. No, co klidně vezmu. Sice jenom málo, ale aj to je dobré. Takže hop. No, čau. Headshot? Jo. Je rozhledu, ne? Ale vidím, o, pigmene, jít do prčic. A pojď sem, vylez, pojď sem. A pojď. Dobře, ale jsme se navzájem zabili, OK. Ale já tě zabil, ale ty mě ne. Takže, tak a vzali jsme to všechno, tudíž jdeme dál. Jdem dál, ale mě zajímá, kde se tady vzal, když tady není žádný spawner, a možná nahoře, no ale
Tady minule takhle bylo. A pokračuje to teda tady. Už ne, konec. Počkejte, takhle až do země, jo. No okej, okej, dobře. Já jdu zpátky. Tudy? Jo, tudy. Asi se začneme teda pomalu vracet. A teda jsme tady teda našli další kousek prozkoumali nedru. On třeba jako čekal jsem teda nějaký víc větší bitky, ale teda nic moc. Ale lepší jak nic, jo. Taky hraju jen na médium. Kdybych chtěl nějaký prostě velký bitky, tak bych musel aspoň zapnout ten hard, ale tak. Ale ten vadí mě ten cast, pojď sem, kde jsi, gaste. Kástíku. Kást milione. Taky umím, ale nebudu to ukazovat. No tady. Pojď sem, ty moje lásko. Ty dostaneš. No. Vedle. Ne, taky vedle. Jdeš nad lávou. Okej, no. Krásně s přehledem trfený. Tady to vypadá v tom texture packu, kdyby to byly nějaký tváře, tady oči, pusa, dolů. Normálně to bych měly být asi nohy. Okej. Okay. No, hodně pigmenů, ale já nemám meč, takže se nejde už netroufnu. Hradši člověk nikdy neví, samozřejmě. U mě to asi platí trojnásobně, že nic neví. Nic nevím. A jenom teďka potřebuji zorientovat, kde jsme. Jo, jasně, už vím. Takže teďka si tady vytvoříme schody a vrhneme se home. No, sám set home, pak dám home a budu doma raz, dva, takže nemáme potřebu, že ještě být nějaký pluginy a bylo by to dokonalé, dokonalý. A jinak teda všichni, co teďka můžou sledovat updaty pre-releaseový, nebo jak se mu říká, je to V18, 6, nevím, A něco. Já nemám jídlo. Tak je to už to a já jsem si to přečetl. No vlastně dobře, Nikol mě to řekl, přeložil a řekl mě to. Že se bude moc hrát, jakože když zapnete single player, tak vlastně budete hrát na serveru. A takže to by možná bylo takový celkem dobrý pro ty, co by sdíleli Facebook anebo Skype. Já bych vždycky napsal, že jdu natáčet a vy byste se třeba mohli připojit. Nevím to ještě nějak udělat, bychom mohli. Ale samozřejmě by to bylo možná do budoucna a nevím, jestli tam vůbec bude, takže takhle. Bylo by to teda jenom pro oficiální prej teda, nevím jistě. No já se teda podívám teďka do toho, jak tady nám raší nedrvárdy, raší, jak to říct, rostou, no. Molu vyrůstají. Tím je to takový moc efektní to teda není, ale a jako dá se z toho žít. No, máme 39, ale nesmíte zapomenout, že jsme to nazbírali ještě něco tam. On tady teďka zase vyrostly. Takže to roste celkem rychle. Tady asi nic, co? Ne. No, zabíjáme krásně to a jdeme teda zpátky do našeho normálního světa. A je noc, nečekám, vždycky, když se vrátím, tak musí být noc. To už je tradice. Teda aspoň pro mě, no, někdy tam je sice den. To jenom, když tam vlezu, hnedka vylezu, jak na začátku dílu. Hop. A hop. A požili jsme teda jenom jednu lahvičku, což jako nevadí. Tady slepice, ty mě vadíte, já si přesunu, nebo já nevím. A teda teďka si tady dáme truhly a pomalu to ještě ukončovat, takže jsem toto video líbilo, jakože možná jo,
Tak klikněte na tlačítko like. To je, nevím kde, nebudu ukazovat. Jsem trošku dezorientovaný, já jdu pryč, tady kolem mě slepicu, to je strašný. Slepicu, slepicí. A jestli se vám video nelíbilo, tak dejte klidně ten palec dolů. Miluju hejtry, protože žádný nemáme, taky zatím mám rád. A jestli chcete být informováni o nových videích, dejte nám odběr. Jestli se chcete jít informováni o nových věcech a o takovýchhle blbostech, běžte na náš Facebook Mindcezraft. To vám vyhledá. A jestli si chcete s náma pokecat, popovídat nebo tak, tak klikně dejte nám. Máme Skype veřejný, takže je to taky Mindcezraft. A jinak se teda s váma loučí Skoba z Pustýlky. Dobrou noc.